tady jsou, no. Ale ještě kousek a zůstáte na místě, jo. No, teď jo, já si udělám poučení mezi tím. Myslím, kam to dořeš. Tak, bude lepší, když bude rychlejší, než pomalejší. Jo, rozumíme. To znamená za prvé, prořidič. Jinak, když to na mě neřeknete, tak včera to bylo trošku víc pro VIP, dneska to máme víc připravený pro diváky. Pěší rota aktivních záloh, která je mé podřízenosti, je určená v případě válečného stavu, krizových stavů, na zabezpečení některých strategických objektů v rámci SCP. Takže tato rekoskupina kontroluje tu trasu, připravuje ji a hlásí veliteli kolony, že je vše v pořádku. Aby se nestalo, že stárka kolona projede kontrolovou mapu, jestli jsou správně, tak aby mu dali pokyn veliteli kolony. Nevím, jak to vidíte, ale z mého pohledu vypálen nějaký teroristický spole, a mám hlášeno, že oba naši rekognoskýči jsou mrtví, takže v autě už je momentálně terorista pravděpodobně. Výsledků výtečních tato rota obdržela v roce 2014, 16. července v Duchcově, čestný název generála Sokora a zároveň od pana hejtmana Ústeckého kraje obdržela stuhu s tímto názvem, takže má právo používat tento název rota, pěší rota KVV Ústí nad Labem generála Sokora. A vlevo dále už vidíte, že kolona přijíždí. Velitel kolony, protože vy to neslyšíte, on velí po pojítkách, po radiostanicích, takže já vám dokumentuju, co mu tam říká. Momentálně velitel kolony velí, že nemá spojení s rekoskupinou, a velí pátracímu vozidlu po ostražitosti. Vzhledem k tomu, že námět je dán tak, že situace v rámci republiky už je nejistá, už několik kolon bylo napadeno teroristy, rozhodl náčelník generálního štábu o posílení této kolony, to znamená, dostala kolona navíc dvě obrněná vozidla Iveco a 4. brigády v nasazení, a zároveň z hlediska zdravotnického zabezpečení byla posílena zdravotním Land Roverem s jedním medikem v případě napadení. Munice je naložena na TAS 815 přímo uprostřed kolony.
Ve třetím vozidle se nachází velitel kolony. Obě vozidla Iveco mají za účel jeden hlídat čelo, druhé Iveco potom hlídá jako zadní pokodová záštita. Druhé vozidlo, které je před velitelem kolony, je určeno k zabezpečení velitele kolony a k jeho ochraně. Tak velitel kolony momentálně zjistil, že auto, který má rekognoscenční skupina, je na příští cestu. Vydal rozkaz zastavení koloně a vydává rozkazy k zabezpečení. Protože v momentě, kdy kolona zastaví, musí vydat pokyny k zajištění prostoru. Nazývá se tento prostor 5 a 25. Tady vzhledem omezeného prostoru nařídil jenom 5. Což znamená 5 metrů okolo vozidla se musí všechno zkontrolovat, zda tam nejsou miny a další systémy nástražů. První vždycky kontroluje ten, co jsou nahoře, ty kameři, odkontroluje okolo auta, pak vydává pokyny ke strážnímu zajištění a odkontroluje všechny okolo vozidel. Nezjistili žádné osoby, nezjistili žádný nástražní systémy. Velitel kolony se rozhodl zjistit, co je s vozidlem rekognoskační skupiny. Oba obrněné transportéry Iveco dostávají pokyn zajištění prostoru, protože mají vyšší palebnou sílu než ty samopalníci, protože ty jsou vybaveny jenom samopaly do 58. Kdežto vozidlo Iveco je vybaveno velkorážným kulometem, takže vybaven dalekorosnou optikou, to znamená má větší přehled do prostoru, vidí dál a zjistí prostor tak, jak je. Druhé Iveco zatím zajišťuje zadní část, tak aby kolona nebyla narušena ze zadní část. Vidíte pátrače, který jdou propátrat toto vozidlo, zda a jaký je tam problém. A byl odpálen nástražní výstražní systém a byla zahájena palba teroristy. Naši vojáci palbu opětovali. Velitel roty vydává pokyny k zahájení bojové činnosti pátracím vozidlem a zničení protivníka. Policisté, kteří zjistili, jsou mrtví. Ale dokud neprovedou prohlídku, nemůžou mít jistotu. Jdou dál prověřit auto z dálky, protože samozřejmě tím, že byl odpálen výbušný systém, neznamená, že tam nemůže být další. No, musí provádět postupně kontrolu s ohledem na svoji bezpečnost, to znamená vždycky. Z hlediska toho zahlásil velitel pátracího vozidla, že nemá jistotu, že není u auta položen další nástražní výbušný systém. Kolona byla napadena z druhé strany, druhé Iveco vyjíždí v bojové činnosti. Velitel kolony nařídil zabezpečit kruhovou obranu celého prostoru a zajištění činnosti a zahájili vojáci bojovou činnost. Velitel kolony nařídil zahájit palebnou podporu všech samopalníků a všech zbraní. Pátrači vepředu ale zajišťují dál prostor, protože pořád nemají jistotu, jestli se z toho pole přece jenom ty teroristy nemůžou vynožit. Proto zůstávají a zabezpečují činnosti z druhé strany. Veliteli kolony bylo zahlášeno 2 ranění. A velitel jednodušstva hlásí, že pravděpodobně teroristi jsou zneškodnění. No, vidíte, že zdravotní vozidlo najíždí. Najíždí samozřejmě z té strany, kde nejsou teroristi. A další vojáci dostávají pokyn zajištění celého prostoru
prohlídnutí teroristů za to zneškodnění a nebudou je dál ohrožovat, to znamená, že zjistit, jestli jsou mrtví. Taky jsou to samozřejmě šelná zranění, vzhledem k tomu, že jeden je středně, těžce zraněný, připravují hlasítka, budou nakládat to vozidla, udělají jenom prvotní ošetření, naškrcení rány. Pokud ta zranění nebudou od dětiška, bude vozidlo dále zazadeno zpátky do kolony a tam je zranění do těžké, tak sanita by vyrazila dopředu na nejbližší nemocnici. Zavopalníci provedli zajištění prostoru, kontrolu, velitel kolony má hlášeno, že všechny teroristi jsou zneškodnění. Nemá jedinou jistotu, že ty teroristi poli jsou zneškodnění, proto ti to tam střežejí dopředu. Byla provedena kontrola, bylo zjištěno, že teroristi poli jsou zneškodnění, že jsou mrtví. Samozřejmě protivník nás nezajímá. Tým vydal úkoly k provedení a dokončení přesunu na nakládací prostor letiště. Rozhodl o ponechání auta rekonstrukční skupiny na místě a k němu bude vysláno následně případně ženýní jednotka, která provede jeho kontrolu a případně eliminování a likvidování následních systémů. A vidíte, prostor je neustále zajišťován, dokud není provedeno dokončení naložení raněných. Tak raněný jsou naloženy. Velitel kolony vydává rozkaz na sednutí a vyražení kolony před původním úkolem. Zdravotní vozidlo se postupně zařadí zpátky do kolony. A jak jsem říkal, už jsem požádal pana starostu Roudnice nad Labem, aby zajistil přijmutí našich raněných do nemocnice v Roudnici nad Labem, která je nejblíže současné roky. Ukázka bojová roty aktivních záloh při KVV UCLVem končí. Kolona provede ještě defile okolo vás, abyste se prohlídli v plné kráse. Od jedné hodiny všechna tato vozidla budou uvěžena, připravena na statickou úřadu. Náborové materiály, případně se pozeptat na další informace. Tímto se s váma loučí rota aktivních záloh, generál Sokora, KVV, Ústí nad Labem. Děkujeme vám. Z toho, co jsme inzerovali a co jsme měli předjednáno a připraveni.